Ahojte lidi, vítejte na kanálu Dreams a dneska budeme hrát znovu Brawl Stars po dlouhé době. Vydávám nějaké video. A moc jsem nenatáčel, protože jsem neměl čas. A dále. Ale hodně lidí neví o tom, že natáčím asi teď hodně videa, protože hodně vidíme odstraňují odběry kvůli tomu, že neví prostě, že natáčím na YouTube. Nebo ne, no natáčím na YouTube, ale nenatáčím, už moc nenatáčím YouTube shorty. Protože nevím moc, co mám točit. Tak tady máme šanci. A to už nešlo. Tak ale druhé místo, to se taky počítá. Tak třeba Macy. A co dáme třeba knockout. Možná budou i třeba nové videa. Ale brďo. Zabil. Ten Crow je otravnej. A to už je po nás. Kdyby to ještě vydržel, tak by toho Hejnka jakoby zvládl, ale on tam je! Sakrejš! Ale vyhráli jsme to. Dobré. Nejlepší. Splnili jsme ji na damage quest. Po mě teď si ty questy po mně vyplatí dělat, protože pak toho hodně dostáváte.
Tak teammatey máme asi docela špatné. Což se nás už bojí. Tak to se použil špatně. Franka jsme dali. Musíme dát 8-bita. Protože... Jo, nice. Dobré. Tak teď, abych musel jít nějak s tím bulem, což... Dobré. A nebo ne. Bum. Škoda. To jsem musel dát. Proč? Yes. To bych ji rozbil. On se určitě doufám, že se, taky neschová. On se tam healuje. Nebo kempí. Boom, damagenul jsem ho. Já teď nehitne. Yes, no! Buď ho zabil týk, nebo ho zabilo, nebo umřel v půl zóně. Mytik? Mytik, prosím, brawlera. No tak toto mi podá pořád. Ach jo. Sakryš. Nic, tak dáme další knockout, protože jakoby s ním se to dobře jako hraje. Protože s ní se dobře hraje, Prostě se s ní dobře hraje. Jakoby docela i doporučuju, když si budete vybírat chromatika. Ale kdybyste chtěli nějakého jiného, no tak si klidně vyberte, jako, ale... Dobré. Yes! Kámo! Tak kdybych teď neměl ulty jakoby s velkým damagem, no tak je asi po mně. Teďka by se hodila ta kolet. Nebo baza.
Nice. Come on, nice. Dobré. To je borec. Je to borec. To dá. Yes, kámo! Nice, tak. Kámo, to byl borec. Tak jdeme hrát další. A snad to znovu vyhrám. Uj. Sakrýš. To jsem měl ještě chvilku prokempit. Tak to jsem čekal, že prohrajeme. Teď můžu se podívat, co mám za quest. Tak já bych dal ten bravobal. Tak jako mohlo by se mi to už načíst, dobré. Tak já bych veznu na bravobal, bych veznu bula. No to bude dobrá volba. Jako chtělo by to teď vyhrát, protože bravobal a Max, no tak to nevím. Škoda. Nice, komu on dal gól, dobré. Pardon, omlouvám se, že jsem prostě chvilku avkoval. Hop. Nice. Dobré, to ani nevím, jak jsem dal, jako na to by jsem se rád podíval. Ale asi to nebudu, no, se na to nemusím dívat. Teď dám play.